Dámy a pánové, to, co právě uvidíte, naprosto podtrhuje mou narcisnost. Museli jsme se tu stavit, protože tohle nikde jinde na světě není. Jsem na to hrozně pyšný. Vlasto, ukažím to. Stanovice jsou z roku 1358 a já se o tom dozvídám až teď. Ve Stanovicách mají velký žlutý barák. Ve Stanovicách mají bílou rozvodnou skříň. Ve Stanovicách mají polonahýho pána. Dobrý. Ve Stanovicách mají hospodu s šupanázvem. Stanovice jsou tak úžasná prdel, že dokonce mají i svůj obecní úřad. A 2 kilometry od Stanovic mají dokonce nové Stanovice. Ve Stanovicách mají fotbalový klub. Ve Stanovicách mají příčný práh. Dámy a pánové, u Stanovic mají stanovickou přehradu. Ve Stanovicách mají velkýho chlupatýho psa. Ve Stanovicách udržují čistotu. Ve Stanovicách mají utopence. Když děcka ve Stanovicách rozbijou sklinku, zase ji po sobě řádně uklidí. Popřípadě slepí do jednoho kusu. Ve Stanovicách mají na popelnicích napsané číslo na policajty. S těžkým srdcem opouštíme Stanovice a pokračujeme do Bečova nad Teplou.